PHK 100, zde ten 831, zde ten 831. Jirka 831, stovka rozumí, příjem. No, nevím, jestli je potřeba hlavně rukace, rukace se nikdy nepřijde. Ježišmarja, opravdu jo, vole. To je to nejvnější. To je pod tím. Pohod, já musím vedle. PHK 100, zde PRK 831, Slatina, pracím se na základnou přímo. PRK 831, stovka rozumí, příjem.